proto, abychom tam došli, tak je potřeba teď udělat 1, 2, 3, 4, 5. Stokrátit skumoří osla, oligarchu A nebo oligarchu B. Stokrátit skumoří osla, na ně budu následovat kadeznice, o tom nepochybuji. A já přestanu být pronásledovaným zlodějem a stanu se privilegovaným občanem, půjdu na pracovní úřad a budou mě platit zase ti, kteří mi doteďka vyprávěli, že jsem zloděj. Kteří od rána do večera v podstatě bojují za svoji existenci a my chceme výhody kapitalismu pro miliony. A já jsem Zdenková. 1, 2, 3, 4, 5. Stokrátit skumoří osla, oligarchu A nebo oligarchu B. Stokrátit skumoří osla, o tom nepochybujeme.